Dobrý den, jmenuji se David Rohuš a toto je má prezentace semestrální práce. Mým historickým artefaktem je PlayStation 1. Tuto konzoli jsem si vybral, jelikož jsem na ní vyrůstal a jsem celkově velký fanoušek retroherních konzolí. Takže tady to byla moje jasná jednička. Toto je má první fotografie. Jsem to já, ležící v pyžamu a opírající se o strom, jak hraje na PlayStationu Proctest. To je takové to, když vám řeknou, že trávíte doma na počítači moc času a máte se jít projít ven. Toto je má druhá fotografie. Sedím tam před školou a vedle mě je otevřený PlayStation. Můžete si všimnout, že není zapojený v elektrice, ale i přesto, když si to přiblížíte, tak CDčko se točí. To je takový zajímavý malý detail. Teď se vrhneme na vektorizaci. Toto je můj první vektorizovaný model PlayStationa. Tu kresbu jsem převážně udělal pomocí křivek, přímek. Až na ty tlačítka, na ty jsem použil normální kruh, protože to jinak asi by nevypadalo tak dobře. Toto je můj druhý vektorizovaný model. Je to prakticky úplně identický k tomu prvnímu, jen jsem využil úplně jiné metody. Využil jsem tedy geometrických tvarů a binárních operací. Vektorizace mě celkově bavila, jen by to chtělo ještě více tréninku. A toto tedy bylo vše, co jsem vám chtěl ukázat. Děkuji vám za pozornost a přeji hezký den.